Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa a tohle bude takový pokračování nebo spíš dalším dílem v té mojí velký mega recenzi štěců. Mám tu pro vás další štětce a s nima samozřejmě i dnešní recenzi a jedná se o štětce Hakuro. Určitě je všechny už asi znáte, protože si myslím, že je to zase takový velký boom teď v naší zemi. Ty štětce jsou hodně zmiňovaný a hodně takový i oblíbený a hodně jako různě tak diskutovaný. A já jsem se rozhodla, že si pár těch štětců pořídím, protože jsem na ně slyšela samou chválu. No a vrhnu se asi do samotné recenze těch štětců. Objednala jsem si několik štětců, který vím, že používám nejčastěji, nebo který mi přišel takový zajímavý, naopak třeba nějaký, který bych ráda ve svý sbírce třeba měla, protože ten typ nemám. A já asi bych začala rovnou štětci, nebo počkejte, jak já si to rozdělím. To je jedno, já je budu brát asi jeden po druhém, jo? Tak já asi možná začnu tím největším a jedním z těch mých úplně nejoblíbenějších štěců a to je tenhle ten H50 a je to tenhle ten krásný kabuki. Je to štětec, který je určený na nanášení jakýchkoliv produktů, který jsou tekutý nebo fluidní, na make-up, na podkladový krém, nebo i třeba na podkladovou bázi. Můžete s ním v podstatě nanášet jakoby různé věci, jo? Nemusíte se vždycky držet toho, říkám vám to vlastně pořád, nedržte se jenom toho, co píše výrobce, nebo co třeba píše i ten prodejce. Dají se využít štětce různým způsobem. Tenhle štětec je syntetický. Je to štětec, který je nesmírně heboučký, nesmírně jako příjemný na obličeji a mě si teda maximálně získal. Má úžasně silnou rukojeť, to je velice příjemný pro držení toho štětce. Ty rukojeti jsou dřevěný, což mi je taky hodně sympatický. Pak máte vlastně tady ten úchyt, který je kovovej a následují teda štětiny. Tenhle ten štětec 50, můžete, oni mají ještě 50. Tuším jedničku a 50 S, což je myslím menší. Zase těch štětců je X, můžete je využívat, jak jsem říkala, různýma způsobama. Já nanáším na make-up, na fluidní make-up nebo na tekutější make-up a nanáší se mi s tím naprosto parádně, opravdu nádherně hebkej. Takže já vlastně zapracovávám do obličeje. Nejlepší je, když jakoby naťupkáte a pak vlastně zapracováváte tímhle tím způsobem do obličeje. Jo? Takhle prostě tam si to pěkně zapracujete na té pleti, hezky do toho naťupkáte, je fantastický. Opravdu musím říct, že ten štětec je fantastický. Já vůbec z těch štětců jsem strašně nadšená, protože si myslím, že na našem trhu si myslím, že nejsou lepší štětce v téhle cenové hladině. To říkám na rovinu. Pominuji teda případně štětce, který se jim trošku blíží, ale jsou zase o něco dražší. Ale nebo řekněme to takhle, jsou to jedny z těch úplně jakoby nejlevnějších a nejlepších štětců tady na trhu. Víte, že já mám ještě pak jakoby druhýho favorita a to je pro mě rozhodně značka Zoeva. Taky vás ještě bude čekat jedna recenze na na pár dalších štětců od Zoevy. Ale tyhle štětce si mě maximálně získaly, protože ceny jsou opravdu fantastický. Takže vřele doporučuji a maximálně chválím. Ta kvalita, jsem přesvědčená o tom, že jako zvysoka převyšuje tu cenu. Když teda minimálně srovnám s ostatníma značkama, které jsou na tomhletom trhu a který nabízejí další štětce. Tak tady vidíte, že opravdu heboučkej. Ještě ho ukážu takhle, ale je hodně hutnej, jo? Což je opravdu velká výhoda. Je to krásný takový jako buffing brush, až bych řekla. Opravdu krásný štětec. Takže momentálně i můj jeden z mých nejoblíbenějších, což samozřejmě dáno tím, že prostě jak ten štětec je novej, že jo, tak člověk ho má prostě radši nebo rád s ním pracuje. Takže to byla 50.
Dál teda zůstanu asi u tváře a možná vezmu na řadu rovnou tenhle ten malý kabuki, který jsem dostala zdarma k objednávce. Moc za to děkuju, protože za prvé to vždycky potěší, je to strašně příjemný a já musím říct, že ač jakoby tyhle ty malý kabuki úplně nemusím, nebo nejsem jejich milovníkem a vlastně v podstatě skoro žádný nemám. Mám jich pár, nebo možná ve srovnání s váma jich mám víc, ale ve srovnání s mýma štětcema jich mám opravdu málo. Tak tenhle ten ve mně zanechal hodně, hodně příjemný pocit a rozhodně ho budu používat. Minimálně se ho budu vozit třeba na dovolený nebo na různý, když někam pojedu, protože je jakoby příjemný, jak je maličkej a je opravdu nesmírně heboučkej. Je to teda zase syntetický štětec, velice, velice, velice příjemný. Ultra hebkej a je teda velice vhodný na nanášení minerálních produktů nebo na pudr, ať už lisovaný nebo sypkej pudr. Krásně se s ním nanáší. Vidíte, že ta velikost je skutečně akorát, když porovnáte s obličejem, tak není moc malej, moc velký, takový příjemný. Krásně se s ním nanáší pudr, jakýkoliv. A dá se ale použít i případně na bronzer, jo? Klidně můžete využít i na nějaký bronzer, nebo já si myslím, že klidně jako by šel použít, na to jsem toho teda neskoušela, ale tím, že je hodně hutný, nebála bych se použít i třeba nějakých tekutých třeba make-upů nebo podkladových krémů. Myslím si, že by šel použít i na to. Ale já ho primárně budu používat na pudry, různý barevný, nebo barevný, myšleno samozřejmě tmavý pudry, světlý pudry, a tak dál. Takže za mě velice, velice příjemný, ultra, ultra hebkej, opravdu jako málo kdy jsem narazila na syntetický štětec, který by byl takhle heboučky jako tamhle ten, takže fakt jako mě překvapil, děkuju za něj. Jinak štětce jsem si teda zakoupila, prosím vás, sama, jo, nejsou to teda štětce, který by mi korunovalo ke zrecenzování, takže recenze je opravdu objektivní a pokud se vám zdá, že příliš chválím, tak je to jenom proto, že jsem prostě spokojená, ale já chválím, ať teda takhle, já jsem objektivní, nebo mluvím o těch věcech tak, jak jsou, jak je cítím já, i když tu věc dostanu k recenzování. Nikdy v životě mě nikdo nepřemluví k tomu, abych říkala o dané věci, že je skvělá, když skvělá nebude. To vám tady slibuju na svoji čest. Dobrá, vrháme se na další štětec a to je štětec, jo, ještě mimochodem jsem možná zapomněla zmínit, tenhle ten maličkej je H100. Tak a vrháme se na další štětec, který je určený na tvář a to je štětec H13, budu asi říkat jenom ty čísla, je zbytečný, abych tady říkala to háčko. A to je tenhle ten nádherný štětec z kozí chlupů. A je to štětec, který je primárně určený na rozjasňováč, na tvářenku, ale já ho používám třeba i na bronzer, je krásně měkoučkej. To uvidíte snad, jo. Krásně měkký, takže se s ním opravdu, ale zároveň jako relativně není až tak, je hutnej, ale není tím, že on je hodně jakoby takhle vlastně do toho, vidíte, že jaký on má tvář, že jo, takový jakoby buclaťoučkej, je samozřejmě kulatý, teda jsem zapomněla zmínit. Krásně hebký, krásně kulatý, takže velice dobře se s ním zapracovává, buď teda, jak jsem zmínila, jo, buď nějaký rozjasňovač, který vlastně naťupkáte, nebo tvářenka, a nebo jako já mám prostě dneska bronzer, nebo případně nějaký třeba tmavší pudr na korigování obličeje, kdy vy si vlastně nahmatáte kos, případně svaknete tváře a krásně si vyjedete do téhletý linie. Opravdu velice hezky se s ním pracuje, jo. A myslím si, že velmi dobrý využití i pro krémovou tvářenku, kterou můžete jakoby rozníst po obličeji. Já mám třeba na tenhle ten účel radši nějaký stiplík nebo radši nějaký buffer, ale dá se opravdu použít i na nějaký ten, na třeba tekutou tvářenku. Ale já upřednostňuji rozhodně na suší produkty nebo na suchý produkty, to znamená, jak jsem zmínila, tvářenka, rozjasňováč nebo nějaká kontura. Můžete samozřejmě konturovat, kde se vám zlíbí, že to není jenom jako kontura tady, můžete konturovat kolem nosu nebo na jiných částech, nahoře, na čele a tak dále. Takže za mě velmi příjemný štětec z kozí chlupů. Ty kozí chlupy jsou takový malinko hutnější a jsou právě příjemnější na nanášení těchto produktů, které třeba potřebují někde něco zvýraznit nebo na tmavší produkty.
Takže za mě maximální spokojenost. Ceny vám říkat nebudu, protože si je prostě nepamatuju, ale jsou skutečně velmi dostupný, velmi, až bych řekla, opravdu levný na tu kvalitu 100%. Pokračuju dál a budu pokračovat teda štětcem, zůstaneme ještě u tváře, štětcem na korektor, což je opět teda štětec syntetický a je to 60, což nevím, jestli tady bude vidět, protože ten popisek je opravdu úplně ultra maličkej a je to tenhle ten štětec placatej, který je určený teda, jak už jsem zmínila, primárně na korektor. Samozřejmě dá se použít i na jiný zase účely, ale myslím si, že na korektor mě vyhovuje prostě v pohodě. Je syntetický, to znamená, že je tuší, jak vidíte sami. Jo, že je takový jakoby ten chlup trošku tuší. Takže korektor, ať už chcete zaťupkat nějaký nedostatky na pleti, dá se využít i na nějaký kruhy pod očima, ale na to si myslím, že je hodně maličké, jo? Spíš opravdu, pokud byste pod těma očima potřebovali jenom nějaký tmavší místo, někde třeba zakrýt nebo žilky, pohodě, pokud jste zvyklí pracovat s malým štětcem, bez problému na kruhy pod očima, já radši pracuji s větším štětcem, než je tenhleten. Dá se ale použít bez problému i na nanesení podkladový báze na oční víčka, nebo na krémový stín na oční víčka, dá se bez problému využít i na rty, když je máte trošku plnější třeba jako já, krásně se s ním pracuje, krásně se s ním natře rtěnka, takže v podstatě zase takový trošku multifunkční štětec, což já mám hodně ráda, takže za mě bezvadný. Pak tu mám další štětec a teď už vlastně jsem u očí, já možná teda vemu jediný, který se netýká přímo očí, nebo on se taky týká očí, ale je to, není to klasický ten jakoby štětec, takový ten buclaťoučkej a to je tenhle ten H85. A zase je to tak maličký, že nevím, jestli to bude čitelný. Je to tenhle placatej štěteček. Kde to vidíte? Ještě jenom z téhle strany to vemu. Je měkoučkej, což je příjemný. Dá se použít na nanesení linky nad oko, dá se použít samozřejmě na obočí bez problémů. Dá se použít i na linku pod oko třeba, jo? I když tam opatrně, pokud jedete práškovýma stínama a nemáte třeba bázi, tak se může stát, že ten štětec je přece jenom trošku jakoby tvrdší ty štětinky, nebo oni nejsou tvrdší, ale jsou takový jakoby tím, jak jsou hodně uříznutý a je jich málo, jo, tak se vám pak může stát, že ten práškový stín vám bude jako sypat se všude možně, jo, takže třeba i na krémový stín velmi dobrý využití, ale pro mě 100% na obočí, ale pro mě, nebo pro mě je to využití především na obočí, ale pro mě hlavně na linky, protože já na obočí mám radši placatý štětce, než takhle ty zkusený, takže pro mě 100% na linky. Tak, dál tu mám štětec na oči, začnu podkladovýma štětcema, takovýma dvouma, který by se dali nazvat i all over shadow, brush a podobně. Jeden z nich je H70. A to je tenhle ten štětec. Krásný placatý štětec. Na nanesení, určený na nanesení vlastně základního stínu na celý víčko nebo na pohyblivou část a tak dál, jo? Dá se s ním v podstatě jakoby, dá se jakoby s tímhle jednoduchým štětcem se vlastně můžete nalíčit celý oko, když to zvládnete. Tenhle ten chlup je sponínka, je hodně jemný a velice dobře se s ním líčí. Takže za mě maximální spokojenost, nepelichá, je strašně příjemný, je hodně hutný, jo, je opravdu, ta hutnost je krásná a líčení s ním opravdu je úplně parádní, protože s ním vlastně nalíčíte krásně celý vlastně jakoby víčko, bez problému nanesete stín až nahoru, nebo jenom do půlky, nebo můžete i ten levej jakoby stín, který chcete nalít zvenku, takže jsem s ním hodně spokojená s tady tím štětcem. Pak tu mám další štětec, ten je zase z kozy a je to štětec H79.
A je to tenhle ten bílej, opět by se dal nazvat All Over Shadow, protože je to klasický prostě štětec na nanesení stínu na celé oko, případně ukážu vám porovnání, jestli chcete, je o dost větší, nebo je větší, je vyšší ten chlup. Tak ještě se podívám, že se nepamatuju ty čísla. Ten z toho poníka, ten hnědej, to je ta 70, a ten bílej z kozy je 79. Jo, takhle vypadají teda v porovnání. Oba jsou bezvadný, každý jiný. Jo? Ten poník je hodně jemňunký a mě se s ním nanáší absolutně skvěle. Ta koza zase je dobrá v tom, že jak je takový buclatý a je opravdu velký, tak s ním krásně nanesete ten stín úplně na celý víčko. A dobře se jakoby vpracovává do pokožky, zase trošku ten chlup jakoby tuší. Není tvrdý, rozhodně ne, je krásně jemňoučký, jo, ale je trošku tuší než ten poník. Ten poník je takový hodně jemnej. Oba využívám na různý způsoby vlastně, jo, ať už na půlko oka nebo na celý oko, takže oba se dají využít. Pro mě je, nechci říct lepší, oba štětce jsou skvělý, ale každý je prostě úplně jiný, tudíž to srovnání jakoby jde těžko udělat. Ale za mě tenhle ten štětec z toho poníka je opravdu takový super hebounky a je to typ štětce, který já mám na nanesení základního stínu asi jakoby nejradši. Takže pro mě tenhle ten jako ještě má to plus navíc. Pak to mám dva takový blending brushe, řekněme, a jsou teda oba zase z kozy. Jeden je H77 a druhý je 74. Já začnu možná teda tou 74, což je tenhle ten bílej, vypadá trošku jak štětec, mi připadá na takhle z dálky, že vypadá jak na výtvarku. Tak jako mi připomněl ten tvar, takže H74. A je to tenhle ten bílej štětec z kozy. Z druhé strany, jo, to je lepší. Kulatej, jak vidíte, to takovýhleho tvaru. Krásně ohebnej, velice, velice hebkej. Mně se s ním pracuje velice dobře. Rozdíl mezi těma dvouma, já vám pak ukážu ten druhý, což je to ta 77. A my ještě ukážu takhle společně. Ona, tenhle ten bílej je takovej trochu, ten chlup je takovej malinko tuší. Hodně to zpravidla dělá i to, že ne vždycky, ale často bývají bělený ty štětce nebo jakoby ty chlupy. Je takovej jakoby malinko tuší a je velice vhodný na, když chcete takovou tu ostrou linii rozblendit, jo, uděláte jedný stín, světlý stín, tmavý stín a potřebujete ji rozblendit. A tenhle ten tmavý, ta 77, je zase velice vhodný na takový to úplně doblendění těch super jemných jakoby niancí, jo. Ten mi připadá na opravdu takový to, až když to chci úplně jakoby ten finish look takový udělat. Takže opakuju, tenhle ten klasický štětec na blendění stínu, ale ne, bez problému s ním samozřejmě nanesete i stín na celý ivíčko, když nebudete mít jiný. Bez problému s ním nanesete i třeba korektor pod oko, jo? Není problém. Dá se zase využít na různý způsoby, ale primárně teda na ten blending. Takže za mě zase spokojenost. Pak tu mám poslední štětec a to je ta 77, kterou už jsem vám teda zmínila. To je tenhle ten a tenhle ten. Já jsem četla několik jako reakcí na, teď nevím jestli na Facebooku nebo kde, že ten štětec hodně pelichá. Já musím říct, že mě teda nepelichá vůbec, takže pokud vám nějaký pelichal, musela to být určitě špatná dodávka, protože mě ten štětec první dva dny mi vypadly asi dva chlupy a jinak mi nepelichá vůbec. Takže pokud pelichá, je něco špatně, 100% reklamujte. Jinak ještě informace vůbec ke štětcům vlastně obecně. Ty štětce samozřejmě pelichají, jo, ale není to myšleno, že vám prostě vypadne každý den 10 chlupů, to ani náhodou. Ale štětce pelichají, když vlastně vy si je koupíte proto, že prostě štětec je nový, někdo ho vyrobí, někdo ho prostě spojí a někdo ho tady usadí dovnitř. A samozřejmě, že když ten štětec ještě nikdo nepoužíval, tak se jakoby uvolňují ty části, ty chloupky, které se tam nestačily usadit.
To je naprosto v pořádku. Prvních několik dní vám může prostě nějaký chlup vypadnout a i potom vlastně v průběhu toho použití je normální, že sem tam vypadne chlup. Ale samozřejmě nesmí se stát, že prostě vám vypadne první den 10 chlupů a druhý den 5 chlupů a každý další den chlup. To jako opravdu ne. To je prostě špatný štětec, je špatně usazený vlastně tady do té násadky a pak bych rozhodně takovýhle štětec reklamovala, protože pak je to štětec, který je prostě špatný. Tak, tohle je teda ten blending brush, ten, který jsem zmiňovala, že bych ho použila až jako poslední, opravdu hodně jakoby jemnej, hodně heboučky, řekla bych extrémně hebkej. Takže skutečně na takový to rozblendění těch linií, které už jsou úplně ve finále, jo? Takže nanesu světlej stín, nanesu tmavý stín a když chci rozblendit základní, jakoby ten základ, tak prostě rozblendím na hrubo. A když už chci doblendit opravdu jenom takový ty jemný přechody, tak si vezmu tenhle ten černý a rozblendím s ním jemně, teď se vůbec nevidím, něco tam dělám, takže rozblendím s ním krásně, jakoby dostracená ten zbytek těch stínů, jo? Tak, mám ještě červený oko, protože mám nějaký zánět nebo co. Když to shrnu ty štětce, já prostě musím říct, že to jsou po dlouhý době štětce. Samozřejmě byste viděli moji mega recenzi štětců, že? No tak tam já jako chválím několik štětců, zase třeba si uvědomit, že to nejsou ale všechno štětce nový. Po nějaký době, kdy teda mám nový štětce, tak tyhle ty jsou jedny z dalších štětců, které mě maximálně nadchly. A momentálně bych asi řekla, že nemám samozřejmě vyzkoušený všechny, to je jako bez diskuze, ale momentálně se na tom stojím tak, že bych byla ochotná i říct, že ty Hakuro štětce by se mohly zařadit do mojí úplně top trojky štětců, který jakoby mých oblíbených. Takže to si myslím, že je docela dobrý tvrzení nebo dobrý názor můj. Dokonce si troufám říct, že jsou i to štětce, které by se daly použít i na profi použití. Nemyslím si, že to jsou štětce úplně na domácí. Pardon, mi tady proklouz mezi prstama, tady ten malej. Nemyslím si, že to jsou štětce nutné k domácímu použití. Naopak si myslím, že to jsou štětce, které jsou velice vhodné i pro nějaký začátek něčí práce, nebo, ale nejenom pro začátek. Já si myslím, že 100% některý z těch štětců budu používat ve své praxi i já, protože to jsou štětce, které jsou velmi dobrý, jsou z přírodních chlupů, mají dřevěnou násadku, to já teda musím říct, že mám velice ráda. A ač samozřejmě ano, někdo preferuje ten syntetický chlup, já mám ráda taklonový vlákna, to už jste asi že ho zjistili. Syntetika proč ne, taky některý, minimálně že takový ten puffer brush, úžasný. Ale jako zatím pro mě nadšení. Ano, samozřejmě otázka je, jak to bude vypadat za půl roku, za rok, že třeba zjistím, že prostě ta kvalita není taková, že prostě mi půlka z nich třeba vypelichala. To uvidíme, určitě udělám nějakou recenzi třeba za půl roku, nebo ne recenzi, ale nějaký třeba srovnání, jestli ty štětce vydržely. Momentálně musím tu značku opravdu skutečně pochválit, protože ty ceny jsou až pro mě neskutečný. A některé štětce bych si dokonce troufla říct, že by předčili i mý Mac štětce, a nebo minimálně by se k němu hodně, hodně přiblížili, ač ty ceny jsou úplně, úplně, úplně diametrálně odlišný, ale to už asi víte, že jo, minimálně po těch mých recenzích, a nebo i potom, že třeba ty štětce máte sami, nebo co já vím. Takže pokud chcete levný štětce, kvalitní štětce, pokud chcete mít nějakou opravdu hezký, kvalitní štětec, který vypadá profesionálně a není to žádný bakelit, vřele vám je můžu doporučit, zkuste je, kupte si je, uvidíte sami, můžete zkusit zatím pár a pak případně dokoupit. Za mě musím říct, opravdu jedna zatím jakoby takových největších asi překvapení, které mě momentálně tenhle ten rok asi se ke mně dostaly, protože ač jako ano, všude jsou zmiňovaný, každý o nich píše a tak dále, jasně, ale zase na druhou stranu, proč ne, jo? Je to opravdu super levná značka, ale zároveň ta kvalita skutečně předčí, teda ta kvalita předčí dost tu cenu. Takže vřele doporučuji, zkuste si je, vyzkoušejte si je, uvidíte sami, jak budete spokojený, za mě maximální spokojenost. Tak, to jsem zase už povídala hrozně dlouho, takže to byla moje recenze štětců Hakuro, určitě uvidíme, jestli si třeba nedokoupím ještě nějaký další, láká mě tam ještě pár štětců, tak uvidíme, jestli něco ještě nepřibude do mojí sbírečky.
Mějte se hezky, loučím se s váma a kdybyste měli nějaký dotazy, ptejte se, mějte se hezky. Nezapomeňte na to, že ty štěce skutečně nesmí pelichat abnormálně hodně. Pokud ano, nebojte se reklamovat, pokud máte někde něco zničeného a tak dále, reklamujte, jo? Nebojte se toho, fakt jsou to vaše štěce, vaše peníze. Takže ahoj, mějte se hezky, čau, budu se těšit zase někdy příště. Ahoj. Moment I wake